No, takže dneska si tu ukážeme niečo úplne nové, niečo úplne iné a to je konkrétne, si zareagujeme a vytrhneme si nejaké najlepšie body, čo sa týka It, Welcome to Derry a konkrétne druhé epizódy, pretože prvú epizódu sa mi pozerať nechce, pretože je to sračka. No, poďme na to. Suzy! Lily! Dej mi ruku! No, takže samozrejme tu máme scénu, kde ich chce zabiť démonické dieťa, ale film sa rozhodol, že s nami pekne vybabre a to tak, že zistíme, že to bol len sen. Gimmick je to vlastne ako intro, ešte hrá aj tento banger. Kdokoľvek povie, že to je proste strašné, je to úžasné, je to najlepšie, proste to je totálny banger. Proste to chápu iba tí, čo vedia. Aké pokojné ráno v nejakom sídlisku, ktoré vyzerá ako Luník 9. Keby to malo byť reálne, tak by tam znelo asi toto. Vykupujem staré autobatérie, baterky. Ahoj holky. No tak Elaine, řekni to. Co má říct? Tak tá dostala riadne vyignorovánu. No, že to nepovíme. Ale co? Přestaňte se už ptát, prostě vám to neřeknu. Co jako neřekneš? Normálne okecávajú viac jak reační youtuberi, keď reagujú na nejaké videjko. Jsme nekámoši, takže musíš zjistit, jak s tebou. Nechci radost s tebou. Jo, nebo se Nemohl bych Dobře. Ze Scottyho Mill se asi roste kluk mých snů. No jasně, já jsem to věděla. Ale to jsme ještě nevěděli, že je to Sopelsko. Tak to není, ten problém už nemá. To mluvíte o mně? Špatně se mi dejchá. Pane bože, přesně tak zníme. Nesprdí něco? To Vůbec není nic necítím. vtipný. Nemáte někdo kabesník? Dost, Marč. Jo, nebuď zlá. No tak to sú riadni vychcanci, akože fakt. Toto je najviac realistický zážitok proste. Čau. Ahoj, Marč. Chtěla jsem se zeptat, jak se máš. Nebavili jsme se Však víš, o té příhody v kině. Jo, ujde to. Díky. Jakže ujde to, doslova jej skapali traja kamaráti, doslova... Čo? No, jen mi přijde, že mě ignoruješ. Bravo, konečne to takto začal používať mozog. Mum síly. Třída paní Douglasové? Pardon, nemohl jsem najít učebnu. Jsem Will. Henlon, jsem nový. A pojem času je pro tebe taky zcela nový? Toto je tak realistický školský zážitok. Ticho! To je ešte dobré, že takto mierumilovne reagoval. Ja by som na jeho mieste povedal si niečo takéto. Do piči tam! Kurva! A koho? Toho negra. Mne tá vojenská príbehová linka prišla nudná, ale za to mal tu svoj bod za tento N-word. Tá typkyňa Marge je akože úplne retardovaná, doslova sú tam 4 stoličky a všetky sú zabrané. Kde si mala akože státniť? Hele, koukněte na tu bláznivku. Co dělá s dcerou hrdlořeza Henka? A neříkala si náhodou, že už není švehlá? Já nevím. Zdála se lepší. O čem se asi vykládají? Možná plánujou další vraždu. Možná jsme na řadě. Tak hrá to s ňou či proti nej? Ja fakt nechápem, však to je úplne... Čo? Když jim nepovíš pravdu, něco si určitě vymyslí a odvedou tátu pryč. A když to povím, budou mě mít za cvoka a odvedou mě. Neverím, prvýkrát v živote tá postava začala mať aj sklony k tomu, že chce prežiť. Neverím. Není zavraný, je to podlaha a tu nejde zabrat. Kdo by to dělal? To nevím. Tví přátelé? Mí přátelé? Jasně. Má vôbec nejakých? Proč je nebe modrý? Podle táty, protože Bůh je kluk, jinak by byl růžový.
že by prvý W moment tohto seriálu. On těm dětem vůbec nic Paní neudělal. Grogenová, máme Čo mi to pripomína? Já milujem Fica. Já milujem Fica. Já milujem Fica. Já milujem Fica. Toto som ja, keď si dačo zabudnem u kamaráta a potom idem za ním. Prečo ste ma tak zarezali do piči, Braňo? Doslova Bro nie je v edite. Čo to sledujem? Bro nie je hlavný charakter. Bro nie je tu v proste... Kto jej to vysvetlí? Vrať se zpátky do Junipera. Práve sa dopieklo čerstvé a chrumkavé pečivo priamo z pece. Odsud neodejdeš. Nikdo ti nepomůže v pasti. Čo sa hrá, že je to hnusné, však to je super. Však veď kyslohorky, to je mega banger. Neverím, že ho dali do tej psychiatrickej liečebne. Let's go! Mami, prosím. Nenuť mě jít. To je čo akože Diddyho party, alebo psychiatrická liečebňa, ja neviem. Dobre ľudia, toto bolo akože dneska všetko. Veľmi zaujímavé, ešte aj vedíte, som si s tým dal dosť roboty. No ale dúfam, že sa vám to páčilo, bola to taká trošku zmena. Uvidíme, čo bude ďalej a čau.